on ti nadává na stát, že dělá tohle, že omezuje tamto. Ale v moment, kdy ty řekneš, a bavili jste se o tom, že by si chtěl omezit Facebook, aby to něco dělal, tak se jich zastává úplně fanatickým stylem. A nevidí tu similaritu, tu podobnost s tím státem. Protože v momentě, kdy máš monopol, Facebook, YouTube, a pro spousta biznisu, jako jsou ty naše, jsou tyhle ty sociální sítě třeba nutný, neříkám Facebook, jo, ale pro mě třeba YouTube, prostě ze dne na den, kdybych o něj přišel, tak musím okamžitě prostě dělat full-time kovárnu. A byl bych čistě za názory vygumovaný, což víme, že se děje na YouTube. A svírám prdel každý ráno, když stávám, jestli to tam bude ještě to, co jsem tam za těch 9 let už tvořil. Tak ten člověk nedokáže pochopit, že když dáš něčemu nálepku soukromá firma, že to je svatozář. Že si může dovolit to, co on tak strašně nesnáší na státu. Že v momentě, kdy to je soukromá firma, ty máš možnost jít jinam. Jasně, půjdu z YouTube, kde mám 80 tisíc odběratelů na BitShoot, který mimochodem už mám 4 roky, kde mám 50 slednutí na videu, o kterým Češi nevědí. Big mám business. Mindscom. Mám na Twitter nejde uploadovat videa, že jo? Ale mám Mindscom, kde to jde. Tam taky. Like 2 na postu. Facebook je druhý největší médium, co má. To je takhle ruku v ruce s YouTubem. Tam, kdybych zmizel na YouTube, Facebook na sebe nenechá dlouho čekat. Patreon je s nima taky za dobře. Tam, což je moje hlavní výdělečné těleso, lidi, na kterým na té tvorbě záleží a co mi na tom dávají libovolný počet doláčů, ty by řekli, na základě vašeho manifestovaného chování, jak oni tomu doslova říkají, manifest observable behavior, manifestované pozorované chování, jsme se rozhodli váš účet ukončit, čau, vracíme peníze patronům. Super, děkujeme. Děkujeme, odejděte. Cože, nebudete mít čím živit rodinu, starý rodiče máte? Blbý, neměli jste být politicky proti nám. Neměli jste říkat věci, co zakazujeme v našich smluvních podmínkách. Čau. Což vedlo k tomu, že jednoho dne tedy, jakmile už se zajímám o politiku, jakmile dělám politický témata, tak někomu šlápnu na kuří oko, což se povedlo. Což je mimochodem nevyhnutelný, to jednou to přijít muselo. Je to tak, no. No a výsledek znáš sám. Jednoho dne, v jednu chvíli, z ničeho nic, zrovna když jsem stříhal kritiku Václava Klause mladšího, tak jsem byl zablokován. A v tu chvíli, když na mě začalo svítit, že porušuju autorský práva, tak samozřejmě je pro mě absolutně nepřijatelný odkliknout nějaký OK. Jednoduše jsem na to moc zásadové ještě. Jo, já věřím, že... Ne, toho se nikdy nevzdávej. Toho se zakra nikdy nevzdávej, protože to do budoucnosti budeš potřebovat, tu zásadovost. Protože já s tím, co se setkal ty poprvé teďka, jsem za těch 8 let, v září to bude 8 let, se setkal 5x, 6x a jsem připravený na další. Mám bodový seznam, co všechno je třeba udělat, vím, koho obvolat, za kým jít a vždycky vím, že budu vítěznej, protože ve všech těch případech jsem byl vítěznej, ale samozřejmě první zkušenost byla taková, že se to táhlo a zbytečně jsem na tom tratil. O to nejde, jde o tu zásadu. Za tu zásadu, že najednou jsem já na základě presumpce viny, což je neakceptovatelný způsob jednání s lidmi, označen za někoho, kdo by snad někomu ukradl obsah. Já jsem hodil video na Facebook, pár statusů, ty si sdílel a spousta dalších lidí, ale nikdo tak velký jako je tvůj channel a tvoje komunita. Během 24 hodin se podařilo vybudovat takovou vlnu, která zasáhla ten kanál a toho autora, který byl zvyklý zůstávat absolutně v anonymitě, že ten autor to sám, ten claim, stáhnul. Já chci mluvit o něčem úplně jiném. Žijeme ve světě, kde je úplně nejjednodušší věc, když se někomu něco stane, typicky v digitálním světě, typicky, když si všichni jako myslí, jako jo, tak je zablokovaný, co se rád dělat, je to jenom nějaký tady youtuberí, kde má žádný vliv, ani jako není důležitý pro naši společnost. Tak jakmile se tam se stane, tak nejjednodušší, co všichni můžeme udělat, je říct si, hele, to řešit nebudu. To není not my fight, o to se zajímat nebudu. Třeba kdo ví, jaká je zatím pravda, třeba on se choval jako idiot, víš, třeba se za to může sám a stejně má ty názory, kdo ví, jaký. A jakmile tady na tu hru přistoupíme, že jo, tak takhle si pro nás postupně budou chodit, takhle si nás budou brát. No a ten důvod, proč jsem tady a co se já ti tady chci říct, trošku ti chci prolézt zadkem, protože já jsem absolutně nečekal, že mě z první, jak jsem si viděl tu message ode mě, tak si to okamžitě sdílel. Ještě předtím, než jsem ti napsal mail s prosbou o radu. A já jsem z toho byl hotovej, protože
my se neznáme, to, že se ti ode mě líbilo pár videí, je jako hezký, to, že jsme možná politicky názorově podobně. Ale je potřeba si uvědomit pár věcí. Mě už sdílela spousta lidí z konzervativního spektra. A já jsem 2 dny předtím, než mě zablokovali, nebo den předtím, skritizoval premiéru Václava Klause mladšího na svém Facebooku. V tu chvíli ale co se stalo je to, že lidi, kteří předtím sdíleli všechny moje hate vůči hashtag smetu, všechny moje kritiku vůči smetu, tak najednou absolutně nezdíleli to, že jsem zablokovaný. Vůbec si to nezajímalo. A to bylo a vidět to je problém, protože tady poznáš jednu věc. Ty lidi jsou pozéři. Říkají, pro svobodu slova jsme tady pro tuhle tu ideologii, jsme tady pro tohle ty názory. Ale jakmile děláš jednu věc, co se jim nelíbí, tak jsi pro ně nic. A najednou jejich standardy opustí, protože ty jsi byl nespravedlivě obviněný z toho falešného nařčení, což jsem taky ukázal jako ten false accusation, jak ti to psalo. A že by to nazdíleli a byli konzistentní s tím, že nebudou trpět tohle sto. On řekl tohle sto o Vaškovi, fuj. Jde o to, že jsi to sdílel, tím si jako u mě si získal na celý život jediný precedens. Mně je jedno, jak se chováš. Já viděl pár videí tvejch, vím ze své komunity, z reakcí pod svýma videama, že máš spoustu dobrých fanoušků, kteří mají rádi, a spoustu lidí, kteří štve, jak se chováš třeba ke svým oponentům. Ale ty nejsi dedikovaný politický kanál. Ty jsi, budu citovat, varietní herní a politický komentátor nebo kanál. Takhle nějak. No původně to bylo jenom varietní herní, protože já jsem na tom úplně stejně jako Sargon. Použiju jeho citát, použiju Dankulův citát. I just wanted to play video games. Já prostě jenom chtěl hrát videohry. Mně je to opravdu fuk, co děláš. Je mi fuk, co si myslíš. To, že jsi viděl někoho v nesnázích, někoho, kde je malý, bezvýznamný, nepřinese ti žádnou větší trakci, žádný trafik, nepřinese ti stovky lajků ani sdílení. A to, že jsi mi pomohl a tvoje komunita pomohla taky díky tomu, tak to pro mě znamená jako charakterový nějaký rys. Já na svém kanále celého stavím na tom, že lidi jsou definovaní činy a charakterovými rysy a politický názory jsou až druhořadý, až třetiřadý. V Janovicích koupený oblek, mám ho 2 měsíce, tak ho vytáhnu zase jednou, protože jsem ho použil zatím jenom asi 3x. Takže to je pro mě? To je opravdu... No jasně, já to beru seriózně. Ty máš lepší workshop jak já. Tak je to tady dobrý, neříkám. Je to hodně dobrý. Já jsem to tady říkal, když jsi zrovna odskočil, jak by bylo úžasný mít tohle na svoji produkci, že barák absolutně nadšený tím mým bullshitem, co všechno dělám, a mít dílničku, kde mám rozhodný prostě odzvučení, nasvětlení, nadávací koutek, posilovací koutek, nějaký perpetuum mobile, sekačku třeba, a tam, abych mohl dělat tu svoji práci, a v momentě, co se zabouchnou dveře, na to zapomenu, takže takhle to bohužel nefunguje teda, no. Tak, jsme to přejmenovali, založil se 8. srpna 2012 Tartarus Cast. Já jsem jméno Tartarus vybral, hele Radku, mrkni na tohle. Hrál jsem tenkrát čistě náhodou Warhammerem, Dawn of War 1, 40 Warhammer, a tam se hlavní příběh odehrává na planetě Tartarus. A říkám, to je hrozně drsný název. Já jsem si říkal, hele, to zní dobře. Hodím si do Wikipedie, co to znamená, jestli to už někdo nemá. Tak jsem se podíval jsem se na části řecké mytologie a no, jsme úplně v pekle, jsme úplně v prdeli, jo, beru. Takhle vzniklo to, co žije do teďka, a nehodlám to už přejmenovávat, protože už je to oficiálně moje značka, takže dlabat na všechno. Ok, takže chlapi šli jinou cestou. Chlapi šli svojí cestou, udělali jsme obrovskou rozlušku v Gmodu, pamatuju to doteď, protože to byla party těžká. No pak jsem si řekl, no tak to budu táhnout sám UV. Pravda je taková, že to nikdy netáhnu sám, protože Starkem stojí tu na, nechci říct stínových lidí, ale prostě těch fandů, kteří jsou tam od začátku. A jasně, lidí, co tak jako občas různě pomáhají, že jo? Že chtějí evropské armády na to, což neznamená jenom evropské armády, ale třeba i Koreu, Japonsko, což jsou jako docela přední spojenci na to, udělat uhlíkově neutrální. A teď se podívej, jo. Já si představuju ten napalm se solárním panelem, tyhle. Ne, pane, my budeme mít 4 vrtulníky na elektrický pohon, co budou tahat velkou lupu nad sluncem. To máme nicméně problém s výrobou, jo. Leopard 5 startuje. Tento 60 až 70 tunový kolos startuje svůj magnificentní hybridní motor. Zní to asi takhle. Ne, zní to takhle.
což je podobný zvuk, jako dělá velitelo, když se něčím překvapí. Za prvý je podle mě hluboce sexistický to, že si myslíš, že v roce 2042, kdy budeme už jen kousek od toho, aby jsme byli uhlíkově neutrální, že budeme zároveň tak amorální, abychom vyráběli zbraně, které by mohly se někoho ohrozit na životě. Tudíž, pokud jde o to, co bude v té době dělat Eurovér, nebo Evropská armáda. Takže bude stavit jenom povodňový speciály, které budou plazit ven mosty. Okay. Povodně jsou minulostí, protože Evropská unie, jak jsi podle mě už všiml... Roztáhlý ledovce, zapomněl jsi? Jak jsi podle mě už všiml, tak Evropská unie poručí větru dešti, tudíž povodně jsou minulostí. Je tady spousta kvalitních, dobře placených prací, které byly vytvořeny právě Green New Dealem. A Evropská jako třeba armáda, měřič teploty. Evropská armáda se právě stala tím pajneklem, tím drahokamem a důkazem toho, jak progresivní Evropa se stala. A tank si nepředstavuj jako ozbrojenou zrůdu, která dokáže zničit a produkovat CO2 a zabíjet lidské životy. Ne. Tank se stává naopak něčím uhlíkově pozitivním. Ne neutrálním, pozitivním. Oni, chápeš, v tom je ta ideologie. V tom je ta krása té budoucnosti. Ne, oni ne, budou vozidlo má vstřebávat. Nádržku, který sbírá uhlík z atmosféry. Přesně tak. Ruská invaze je sice efektivní, co se týče zničení a obsazování území, ale z morálního hlediska prohrává na plné čáře. To je důležité. My jsme ti na morální výšině, protože jsme se rozhodli nestřílet po nepříteli a negenerovat plyny spalinové po vypuštění střel. Je to první armáda morálního vítězství. A to je to jediné vítězství, které stojí za to vybojovat. To si Zulu říkali taky, no. Kolik písmenek LGBTQ, PP si schopný, PP hard, ne. Jsi schopný lidí, ne. Říct, co to znamená? Myslíš alphabet people, jo? Lesbian, gay, bisexual, trans. Pak to máš. Asexual, non-conforming. Non-binary. Co je tam ještě? Agender. Gender fluid. A co je gender fluid? To je, že se přepínáš? Že si vymyslíš, co dneska seš. Fluidní. To doslova znamená fluidní, že dneska budu chlap. Zítra budu ženská. A non-binary znamená, že nejsi ani jedno. Ani jedno. No, nejsi binární, jsi ultimátní pohlaví. A není sexistický, že je první lesbien? Tedy, že je to před gay, protože to propaguje stereotypy? No jo, jenom, že ty máš víc oppression pointů, když jsi žena. Takže můžeš být dřív před gayema. Jo, jakože kdo má víc oppression pointů? No jasně, více bodů utlačování. Žena má víc bodů utlačování defaultně oproti muži. Yes. Teď jsem udělal dobrý Freudian. Tohle někdo vystřihne. Tak asi jako to žena totiž potom úplnej shit ve tmě takticky nesmyslný, je asi scenaristická chyba, ne mechanická. Ale mechanická. Ty musíš svoje katapulty dát před svoji armádu. Oni se kryjou za dřevem, že? Oni potom, co je zničí, funguje jak barikáda, chápeš? Počkej, ale to je taktika, ale moderního tankového, moderní tankový armády podporovaný pěchotou. Chceš, že zajedná nějakého tyhle čestvýho vyučenice z West Pointu a jo, tohle jsou obrněnci toho času, dej to dopředu, to bude kryt pěchotu. A samozřejmě, že jo, rychlý útočný vozidla, kavalérie do traky pošleme jako první. Wait, what? Až na... Teď to dává zbytečně velký smysl, to, co jsi teďka řekl. Ano. Normálně si promítni moderní tankový vozidla do bitvy o Zimohrad proti nemrtvejm. A ta bitva funguje skvěle. Na tím jsem takhle nikdy nepřemýšlel a... Asi nechci. Ale začalo to dávat víc smyslu, než to... To byla hruza, opravdu to byla hruza. Zapomněli, že voliti voli není nikdy zdrávo. Je smutné, že je pro koho tisknout rudé právo. To byste se podivila, paní Milado, jak dál se tu chodí na to staré divadlo. To byste se podivila, paní Horáková,
jak moc neliší se od staré doby ta nová.